Pane trenére, letní příprava je za námi. Čím vším si hráči museli projít? Tak vlastně udělali jsme poněkud jinou přípravu, než bývá zvykem. Zařadili jsme tam nové prvky, nicméně si myslím, jak objemem, tak obsahem to splnilo ten rámec 2,5 měsíce tvrdý přípravy. Říkám, cílem byl hlavně objem. Objem síla vytrvalo, samozřejmě byly tam rychlostní tréninky, byly tam komplexní tréninky, byly tam hokejové tréninky, byly tam tréninky na střelbu. Dá se říct, všechno jsme se tam snažili zakomponovat tak, aby byla co nejefektivnější. Fanoušci měli možnost během té letní přípravy vidět videa z Písku, z osobních soubojů, z letního stadionu, z posilovny, takže vlastně každý den jste dělali něco jiného nebo nějakým způsobem se to vyvíjelo. Jak to teda všechno probíhalo? Ta příprava se vyvíjela. My jsme začali samozřejmě adaptací, tak aby ty hráči se dostali do té zátěže potom volnu. A potom jsme neustále nabalovali tu intenzitu i ten objem ze všech těch hledisek. Jo. To je jak z hlediska síly, tak z hlediska rychlosti, tak z hlediska z ostatních hledisek a neustále se ten objem zvyšoval až vlastně do toho minulého týdne, kdy jsme udělali, dá se říct, herní týden s tím, že jsme zase tam zařadili samozřejmě i rychlostní, i silový trénink, i vytrvalostní, aby ty kapacity se jednak udrželi a jednak, aby ty hráči zregenerovali, protože tenhle týden absolvují hráči vyšetření a testy v nemocnici Pardubický, takže tam jsme chtěli, aby to finišovalo, aby se nám ukázalo, kolik práce jsme udělali, k jakým hodnotám se ty hráči individuálně dostanou. Ty testy předpokládám na začátku i na konci přípravného období byly totožné, aby byly souměřitelné. Už máte, řekněme, nějaké první hodnoty, které potvrzují to, že ta příprava stála za to? V tuto chvíli máme přesně polovinu hráčů, nebo polovina hráčů prodělala ty testy. Musím říct, že tam došlo k maximálnímu zlepšení. I podle hodnocení doktora, který to vyhodnocuje, tak až, dá se říct, na hranici možností lidského organismu zlepšení. Takže to znamená, je to v řádech, někteří hráči se zlepšili až o 6 ml na kilogram VO2 max, což je opravdu až neuvěřitelná hodnota, což pro nás je velmi dobrým výsledkem. Jsem za to hrozně rád, říkám, ještě polovina hráčů je ale před náma v tuhle chvíli, ale i tak si myslím, že přece jenom, když to u poloviny hráčů to zlepšení bylo mezi 3 a 6 ml, takže to je hodně, hodně velký posun z hlediska toho, že to měření bylo 2 měsíce a něco, přitom u VO2 max ty zlepšení pozorují až kolem 3 měsíců, aby tam bylo rapidní zlepšení, to znamená opravdu je vidět, že hráči se zlepšili enormně a já věřím, že jim to samozřejmě pomůže na led, pomůže jim to pro to, aby se líp cítili a myslím si, že to tak bude. Bavíme se na začátku dovolených. Budou mít třeba hráči nějaké individuální plány pro to, aby aspoň udrželi tyhle ty hodnoty, aby až půjdete zhruba v ten začátku druhé poloviny července na led, aby přišli v plné síle? Jak jsem říkal, my jsme to směřovali do tohohle týdne, to znamená tenhle týden ještě jsou hry a ty hráči, kteří jsou na testech, tak jsou testovaní. Dostanou program, samozřejmě dostanou program takový, jak si řekl, dá se říct, udržovací, aby zregenerovali, aby na druhou stranu, ale se udrželi v nějakým průměrným zatížení. Dneska je to úplně normální záležitost, že ty hráči vlastně jsou zatížení, dá se říct, pořád. Takže program dostanou na 14 dní, máme 14 dní dovolenou, dá se říct. A potom najedeme na led s tím, že budeme kombinovat zase suchou přípravu s ledem, ale ten první týden bude takový adaptační, protože přece jenom ty hráči nebyli hrozně dlouho na ledě, takže nechci tam hnedka servat ze začátku, aby jsme v půlce srpna hnedka měli nějaký zdravotní problémy, takže do toho budeme najíždět zase postupně a zase to budeme směřovat k tomu, dá se říct, 11.
11. září, kdy začíná liga, to je jednoznačný, ale v letošní sezóně přece jenom chceme už finišovat tu letní přípravu na ledě i k té lize mistrů. Přece jenom tam máme kvalitní soupeře a určitě bychom chtěli uspět proti ním. Určitě to nebudeme brát jenom jako přípravu. Ty hodnoty, které jste zmiňoval, co to může znamenat pro využití třeba při hře? Znamená to, že kluci budou líp bruslit, takže uvidíme hokej nahoru dolů, nebo jak to bude? Je to dlouhodobý kondiční nebo vytrvalostní parametr, takže to znamená, že by měli se cítit líp a měli by ti vydržet celý zápas v nějakým vyšším zatížení. Pro nás to důležité určitě je, protože my chceme změnit. V tuhle chvíli máme myšlenku, že změníme herní systém Pardubic, nebo herní tvář Pardubic chceme změnit. Chceme, aby Pardubice byli zase aktivním mužstvem, tak jako v minulosti tomu bývalo, aby byli agresivním mužstvem, aby to pojetí bylo celoplošné, aby ta pětka pracovala nahoru a dolů, aby pět hráčů útočilo, pět hráčů bránilo. Dneska jsme viděli na mistrovství světa, že to moderní pojetí hokeje obsahuje, takže my to určitě budeme podporovat a budeme to chtít praktikovat. A ten parametr nás k tomu bude, nebo hráče v tom bude určitě podporovat, aby to vydrželi. Takovýhle zatížení, takovýhle dlouhodobý zatížení v těch zápasech. Tak proto je pro ně důležitá ta dlouhodobá trénovanost, kterou určitě budeme podporovat i v sezóně. To si myslím taky, že ta příprava teďka hrubá je za náma. Teďka se k nám připojí hráči, kteří byli individuální plány. Takže my v tom zase od toho 28. července, přece jenom ten první týden bude opravdu adaptační na ty brusle, to bruslení. Od toho 28. července zase budeme tu kondici obnovovat, zase budeme na ní pracovat a budeme na ní pracovat i celosezóně, protože já předpokládám, že to pro nás bude hrozně důležitý a přece jenom i ty sezóny předešly ukázaly, že to opravdu ta trénovanost je strašně důležitá. Já se teďka trochu zasním, pamatuju si období Pardubice a vedli je i váš otec na tom přelomu tisíciletí, kdy prvních 10 minut strávili 8 minut v útočném pásmu a buď to vedli 2-0 a zápas vyhráli 5-1, 5-2, anebo soupeř udržel bezbrankový stav a měl naději na výsledek. Já vím, že to je trochu zasnění se, ale je to třeba nějaká vize, za kterou se jdete, aby třeba i takhle vypadaly zápasy Pardubic? Je to jedna z vizí, ale nemůžeme říkat dopředu, že 8 minut z 10 minut budeme v útočném pásmu. To těžko odhadovat, jak to bude vypadat. My to začneme trénovat do toho druhého týdne, kdy začneme trénovat všechny ty taktické prvky, to znamená obranu po všech pásmech, budeme trénovat jak aktivní obranu, tak pasivní. Od toho do druhého týdne budeme zase trénovat útok ve stejném režimu, to znamená po všech pásmech. A budeme ji trénovat zase jak na aktivní obranu, když přijede soupeř, který má aktivní obranu, tak na soupeře s pasivní obranou. Budeme mít založení útoku, takže budeme chtít natrénovat, budeme chtít, aby to mužstvo mělo svoji tvář, aby to všichni striktně znali, striktně to dodržovali ty hráči a uvidíme, jaký efekt to přinese v těch přípravných zápasech. Samozřejmě první zápasy budeme zkoušet spoustu hráčů, kteří tady jsou na zkoušku, celkově budeme mít přes 6-5 hráčů do pole, takže musíme otestovat, chceme je otestovat v těch prvních zápasech, hlavně ty hráči, kteří jsou na zkoušku, takže záleží to taky na tom, ta herní kvalita. Ale ta příprava celková, kde, jak jsem už nastínil, chceme finišovat v lize mistrů, tak ta příprava by nám měla ukázat, jestli je to pro to mužstvo dobrý, co je potřeba udělat trochu jinak, co je potřeba vyladit, jakým způsobem to mužstvo by se mělo dál vyvíjet. Jo. Takže předpokládám, že do toho 11. září budeme přesně znát naši hru, takovou, jakou ji chceme, a budeme ji znát tak, aby byla co nejlepší pro to mužstvo, aby jsme ji ušili opravdu na míru. Zmínil jste 6-5, předpokládám, že i v tom období letních prázdnin hráči všichni dostanou svou šanci a pak postupně budete jejich počet redukovat. Ti, kteří se nedostanou do týmu, budou v první lize a dále třeba nějaký střídavý starty, nebo už máte tohleto rozplánované? Tak máme to
máme vymyšlený nějaký scénář, který teďka ještě finišujeme v jednáním s jedním prvoligovým mužstvem, s kterým bychom chtěli už se spolupracovat. Pro sezonu bychom si chtěli nechat 5 pětek v kádru, protože jednak to je konkurence schopný mužstvo v případě, že má 5 pětek, jednak to mužstvo, když někdo vypadne nebo se zraní, tak může hnedka naskočit někdo, kdo to zná, co tady po nich chceme, jednak bude neustále v tom zatížení, který my potřebujeme, který sledujeme, na kterém budeme chtít pracovat. Takže chceme udržet větší konkurenci. Máme, říkám, nějaký plán, nějakou vizi pro tu letní přípravu, kdy přibližně po 3 týdnech bychom chtěli to mužstvo zúžit. Dá se říct o tu 1 pětku. No. Jestli to bude 8 lidí, kteří vypadnou, nebo 5, to už teďka, nebo to ještě teďka nedokážu přesně říct, ale to nám ukáže čas a ukáže nám to ten let. Může tam někdo vyletět z těch testovaných hráčů, někdo tam může přesvědčit, někdo tam může vyskočit tak, že se dostane třeba do prvních 2 pětek. Já nikomu určitě to místo neberu, všichni dostanou tu šanci stejnou. Na druhou stranu ty hráči, který řekněme, by měli tvořit základ toho mužstva, ty zkušenější a ty, u kterých tu výkonnost přece jenom známe dlouhodobě a považuje tady za ty stěžejní hráče pro sezonu a mají tady odehráno v extralize už spoustu zápasů, tak tam předpokládám, že zařadíme později do těch zápasů, ale a zakomponujeme je až později. Vím, že se bavíme hodně dopředu, ale napadá mě, pokud ten extraligový tým bude mít 5 pětek, tak během zápasu třeba ty hráči budou v posilovně, kteří se nevejdou do sestavy, aby to zatížení, řekněme, i během toho závodního období bylo na všechny stejné. Jeden hraje zápas, druhý je v posilovně a pak se to třeba i prohodí v případě nějakých nespokojeností. Jednoznačně, pokud ten hráč by byl v režimu v Pardubicích, tak jenom nebo pouze v Pardubicích, tak je jasný, že dostane program mimo zápasový, který by to zatížení měl nějakým způsobem kopírovat k tomu utkání. I hráči, kteří budou méně vytěžovaní, tak se jich to týká taky, že dostanou potom buď den po utkání program speciální, ale my ty hráče hlavně budeme chtít vytěžovat v té první lize, aby měli to herní zatížení a tu herní praxi. To je strašně důležité. A jestli budou jestli konkrétně potom bude 5 hráčů trénovat tam, hrát tam, 2 hráči budou dojíždět, nebo jestli to bude v obráceně, to teďka nejsem schopen říct, to ukáže čas. To ukáže čas. Vrátíme se do přítomnosti, kdy známá informace je, že na odchodu jsou Lukáš Radil s Tomášem Zohornou. Předpokládám, že i vy v součinnosti s vedením klubu pracujete, aby to oslabení bylo co nejmenší, respektive aby tým byl doplněn. Takže jak se věci vyvíjí v této oblasti? To mužstvo chceme doplnit. V tuhle chvíli jsme se zaměřili na útočníky z toho důvodu, že odešel Zohy a Ráďa do Ruska, což pro nás určitě není nic pozitivního, není to nic lehkého pro klub. Nicméně stalo se tak, ty hráči chtěli působit v zahraničí. Dá se říct, že to jinak vyřešit nešlo. Takže my teďka jsme scháněli náhradu, první náhradou Kuba Svoboda, výborný bruslář. Myslím si, že v Kometě dokazoval, jakým je hokejistou, dostal se vlastně i do širšího kádru. Reprezentace v tu dobu, kdy se mu nejvíc dařilo, pak měl nějaký zdravotní problémy, loni byl vytradovaný, myslím si, že ve Zlíně zase ukázal, že patří k těm lepším hráčům nebo k top hráčům v extralize. Věřím, že tady na to naváže a že tady bude hrát ještě líp, než hrál v těch minulých letech. Já jsem o tom přesvědčený a určitě dostane ten prostor pro to, aby to dokázal. Já věřím, že i on je na to připravený. S dalšíma 2 útočníkama teďka probíhají jednání. Snažíme se to dořešit, aby do konce týdne jsme to měli podepsaný s nima. Já jsem s nima osobně mluvil. Absolvoval jsem s nima nějaké pohovory, kde jsem se snažil zjistit, jakým způsobem
se oni dívají na tu věc působení v Pardubicích, protože pro mě je to strašně důležité, aby ten hráč chtěl působit v Pardubicích, aby byl o tom přesvědčený, že to je pro něj ta nejlepší cesta, protože pokud by to jak nebylo, tak já si myslím, že to není dobrý, aby ten hráč nevěděl nebo nebyl o tom přesvědčený. Takže jsem s nima absolvoval takový vstupní pohovory, kde jsem z toho měl velmi pozitivní pocity, takže teďka je to otázka dohladění smluv a dořešení do finální fáze. Musím říct, že jsou to vlastně všichni ty tři hráči, o kterých jsme jednali, jsou jednak ve velmi produktivním věku, nebo jsou to mladí hráči a jsou to výborní bruslaři, jsou to komplexní hráči, takže si myslím, že pro to naše pojetí a pro tu naši vizi toho moderního hokeje, který zase chceme, ale i my se chceme vrátit i ke kořenům a k tradicím toho herního pojetí pardubického hokeje, který určitě bylo v bruslení a v kombinaci a v útočném pojetí, tak k tomu se chceme vrátit, tak tyhle ty hráči určitě jsou typologicky vhodný pro ten systém. Co obrana? Nebo pracujete s hráči, které máte k dispozici a vyladíte si tu obranu tak, aby dostávala co nejméně branek? Tak obrana je věcí všech pěti hráčů, celý pětky. Teďka určitě na tom nepracujeme, protože jsme nebyli na ledě. Dělali jsme nějaké prvky formou amerického fotbalu třeba, nebo i při florbale, při fotbale a při těch hrách jsme se snažili jako jim říkat nějaké prvky, které jsou důležité pro ten hokej, ale nechali jsme si to. To hlavní jsme si určitě nechali až na ten led, protože tam si myslím, že to je nejdůležitější, aby na tom ledě přesně splňovali ty prvky. My jim to nejdřív chceme ukázat na videu, co jsou naše představy, jak bychom chtěli, aby to vypadalo, a potom to chceme přenést samozřejmě do ty praxe, aby ty hráči si to vyzkoušeli na tréninku a pak v těch přípravných zápasech. Ale ta obrana začíná vlastně v útočném pásmu soupeře začíná obrana. Obrana není věcí obraného pásma, ale začíná v tom útočném pásmu a pak přechází přes střední pásmu do obraného pásma. A samozřejmě je založena, nebo my chceme, aby byla založena na té aktivitě. Na aktivním bruslení, na aktivním pojetí. O tom, jak Pardubice budou hrát, si můžeme povídat, až budou na ledě, protože to bude i bližší. Teďka nás čekají zhruba dva a půl týdne dovolených, respektive individuálních tréninkových plánů, abych byl přesný. Co vy? Vy jste po sezóně tady trávil v aréně prakticky soboty, neděle, taky si pojedete někam odpočnout? 14 dní teďka pojedu na dovolenou, se přiznám, protože potřebuji taky trochu zregenerovat a připravit se na tu sezónu, která bude určitě náročná pro nás. Pro nás trenéry bude náročná určitě pracovně a taky psychicky samozřejmě potom, až se to rozjede celý. Takže potřebujeme se na to připravit, takže si ty dva týdny si splníme a sejdeme se až o víkendu před tím náběhovým týdnem, nebo záběhovým týdnem na ledě, protože zase musíme už připravit ty plány. Nicméně myslím si, že to připravené z větší části už máme teďka.